tady je opět Majka, já vás zdravím na svém YouTube kanálu, jsem ráda, že jste se mnou a v tomto videu se spolu koukneme na to, jak to mají děti se zrakem po porodu, jak daleko vidí, jestli vidí, jak můžeme podpořit ten zrak, co očekávat a podobně. Říká se, že nemluvňátka mají zrak nedokonalý, nevyvinutý a vlastně často se věřilo, že to vlastně že vůbec nevidí po porodu, ale tak to opravdu není. Každá maminka, která zažila ten upřímný první pohled dítěte hned po porodu, kdy se tak lačně nasávají vzájemně, tak vám potvrdí, že určitě nepochybuje ani na vteřinu, že to děťátko jí nevidí. Pravdou je, že ty dětičky nevidí úplně ostře daleko anebo extrémně blízko. Nejostřeji vidí to, co je vzdálené mezi 15 a 30 cm od nich, což je vlastně dokonalá vzdálenost, protože je to přesně ta vzdálenost, která odděluje děťátko od mamičky na prsu. Tady jsem k ní. Takže hned po porodu vlastně to, co ostří, je naprosto báječné, že ostří svou maminku, potažmo tatínka, který stojí za ní. Ten první pohled toho děťátka je velmi důležitý, je krásný a je velmi posilující. A proto taky zvažte, jestli budete stát o okamžité prokapání očí oftalmoseptonexem, který vlastně rozmazává vidění, ale o tom si můžeme říct zase někdy jen v nějakém jiném videu. Každopádně úplně důležité je vědět, že to děťátko ze začátku je takové ještě jako nejisté, nebo spíš se rozhlíží postupně po tom porodu, ale pak naplno otevře oči a zhruba první hodinu je velice bdělé a velmi intenzivně nasává pohledem všechno to, co vidí. Říká se tomu imprinting, jakýsi otisk, který se dělá do srdce svého rodiče. O tom imprintingu, o tom nasávání toho svého rodiče určitě budou další videa, takže bych vás tuhle chvíli chtěla pozvat k tomu, abyste odebírali má videa, jestli o to stojíte, budu ráda, když se přihlásíte k odběru. Opět připomínám, nejlepší bude, když kliknete i rovnou na ten zvoneček, abyste se dověděli o tom, kdy ta videa vyjdou a měli to hned z první ruky. Každopádně tento pohled má za úkol to, nejenom aby se to děťátko otisklo vás, ale aby i si získalo vaši pozornost, protože on ten zrak je vlastně oboustranná energie, oboustranný tok lásky a toho všeho. Nejde jenom o to, že to děťátko vlastně vidí vás, ale jde o to, že tím velmi intenzivním pohledem získává svou mámu, získává pozornost své maminky. A to je velmi užitečné a velmi žádoucí. Každopádně ten zrak není potřeba, aby byl ze začátku velmi intenzivní. Už proto, protože to děťátko čeká cesta ven tím porodním kanálem, těmi porodními cestami, což je velmi úzký prostor. Takže aby nebyly ty oči až tak extrémně zatěžovány, tak není velká kladená pozornost nebo péče k tomu, aby vlastně byl hned od začátku ten orgán extrémně silný. Nebojte se, pokud ty oči budou po porodu zduřelé, začervenalé, to vlastně k tomu patří. Ale i přesto mají tu funkci takového toho nasávání a toho seznamování se svým rodičem. To, co potřebuje vidět, tak vidí. Náš zrak je vlastně dokonale vyvinutý evolučně k tomu, to, co potřebujeme. Pochopitelně třeba, když nás srovnáte s jinými savci, když vezmete třeba antilopu, antilopí mládě, potřebuje velice dokonalý zrak hned po porodu, protože je potřeba, aby se postavilo na ty své nožky a bylo hned okamžitě schopno utíkat, bylo schopno vlastně vnímat nebezpečí kolem sebe a následovat svou maminku, ať jde kamkoliv. Takže oni skutečně potřebují okamžitě vyvinutý zrak. Naproti tomu třeba myší mláďátko nepotřebuje vůbec vidět. Naopak bylo by to pro ně velmi špatné, protože pak, když je někde v té díře, dole v zemi, kde potřebuje ještě dozrát, tak by bylo absolutně na nic, kdyby někde zmerčilo nějakou dírečku, kterou proniká světlo vlastně dovnitř a vydalo se za ní. Takže takové myší mládě třeba má ten zrak extrémně nevyvinutý už právě proto, aby ho to nelákalo nikam jinam, ale aby zůstalo v péči té a v bezpečí té své maminky. A naše mláďátka jsou někde mezi tím antilopím a myším mláďátkem, takže vidí opravdu to, co potřebují vidět, ale nepochybujeme o tom, že ten zrak mají vyvinutý a takový, jaký v danou chvíli potřebují. A ono je vlastně i správné, že to děťátko nemá hned od začátku tak široké vidění a tak daleké, protože mu to vlastně brání v tom, aby propadalo v úzkost,
protože je tak trochu chráněné před tím, co všechno se děje kolem něj a zůstává v takové jakési blažené nevědomosti o tom, co vlastně se všude kolem děje a tím pádem se může soustředit na své potřeby a jenom na tu maminku, která je v blízkosti. Nicméně je taky potřeba si říct, že tomu prvnímu kontaktu z očí do očí hned po porodu je někdy zabraňováno takovou tu zdravotnickou rutinou, tím spěcháním a vlastně ten moment, kdy může nasát to své dítě a využít toho intenzivního pohledu z jeho očí do mých a i mu darovat tu intenzitu mého pohledu jemu, tak tomu bohužel bývá někdy zabraňováno a já to nevidím ráda a mě to mrzí a je potřeba, abychom společně usilovali o to, aby tento jedinečný kontakt nebyl ničím narušovaný, abyste skutečně mohli využít toho, co potřebuje to dítě a co nutně potřebujete i vy jako maminky po porodu. No a možná by taky stálo za to říct, že ten dětský zrak je ze začátku ještě nestabilní, ty oči, ty svaly kolem očí ještě nejsou tak úplně stabilizované, takže se může stát, že to děťátko šilhá. Uvidíte, že tak různě provaluje očima, nekouká každým okem jakoby někam úplně jinam. Prosím, toto ať vás nenechá v panice. Ty dětičky postupně svalstvo zesilují a potom už ty oči udrží rovně a v pořádku. Takže prosím, nemějte strach, pokud to dítě bude šilhat, nebojte se, že mu to zůstane. Je to opravdu dočasná záležitost, než mu zpevníte svaly kolem očí. Můžete zůstat úplně v klidu, ten dětský zrak se vyvíjí postupně. Už kolem pár týdnů to dítě je schopno rozeznat všechno kolem sebe, to, co je pro něj důležité do jisté vzdálenosti a zhruba roční dítě už má ten zrak de facto ideální, v podstatě vyvinutý a hotový. No a mě by opět zajímalo, jak jste to měli vy. Možná daleko nejvíc by mě zajímalo, jestli jste byli podpořené v tom, abyste to děťátko viděli po porodu a aby ono vidělo vás, jestli jste měli tu možnost, a teď se nebavíme o tom, že děťátko bylo nemocné, potřebovalo rychlou záchranu, rychlou pomoc, nebo potřebovalo skutečně nedonošené děťátko do inkubátoru, ačkoliv i tak by se to dalo ještě udělat, tak abyste se viděli. Ale pojďme se bavit o tom, že vlastně všechno proběhlo v pořádku a já chci vědět, jestli v našich porodnicích pořád ještě dodnes se stavíme do cesty, nebo je stavěno se do cesty tomuto prvnímu pohledu vás z očí do očí. Dejte mi prosím do komentářů vědět, jestli jste měli tu možnost se tak hluboce kouknout do očí toho svého děťátka a nabídli mu sebe právě k tomu stejnému vidění a k té pozornosti a jaký to pro vás bylo. Já jsem moc zvědavá, budu ráda za vaše komentáře a budu se na vás těšit jindy. Mějte se krásně.